třída. A myslíte, že mě někdo bude třeba poslouchat? Tak, já jsem ráda, že mě chvilku vnímáte, protože tohle se hlavně týká vás. Jsme měli jednu ztrátu, takže si když tak dávejte na sebe a svoje věci pozor. Necháváte to tady na tribunách a válí se to tady jak chce, takže si na to dávejte pozor, nechte si to třeba u učitelů, potom vás pozor. Mě dávej spíš jako, že ty nohy jako přesadu. Tak, to přede, výborně. To ruský. Ne, mě ne. Už se to nejde. Ty jsi se nabok. Dobrý, dobrý. Já. Tady. Je to zlatá. Je tam to dát. Je to zlatá. Okay, no, pojď, madlo, makej! Podívej, tam nejsou mosty, takže tam nejsou ani bez lůžek. Třeba jsou, ale ne prostě. Tak, Rostilová připraví se Sixtová. Není to ještě jako úplně. My jsme ho ani nebali, my jsme skončili v presi. Oni ne. No tam chci. No jo. My jsme vyhráli, nebo jako nehráli, postoupili jsme s okruskovýho. Počkej, 11. To si děláte srandu.
Taky. Už jde. Co? Jo. Lapka, tarka, tarka. Odcházím startem. Hele, Aniška nestartovala.